Dámy a pánové, my jsme se s naší kamerou dostali do basementu besedního domu v Ciceru a naháníme režiséra a autora hry Karla Bednarského. Není tady. Myslí si, že vytvela láska a neumí říct to, co by chtěl. Madonna mia, porca bestia, e io devo forse richiamare il sonorato, se richiesto. E ne va, dimenticherò questo, ora cielo torna cielo, sia sta che tutto, per trovarsi soltanto, no. Co je? Nestačil jsem to dodělat, no. Ta bohemka. Okay, tak další, tam něco jako divadlo Duha, ne? Jdeme od Mary. To jsou tak buzeranti. Jsou buze. Kdo je buzera? Buzeranti mají ve značku přece. Tenhle z jedné strany, ale z jedné strany poslední akt vykládá vlastně, že konec příběhu uzavíráno z každé z jedné strany. Jak bude mluvit Platon s Raptem, tak to prostě musí být výrazné. Jak budu mluvit já Hulák stáhne, protože já na tom jevišti... Máte stejný mikrofon jako minule? Máme stejný mikrofony, samozřejmě. Divadlo Pek, my totiž tak trošku smůlu máme. Viděl bys světy obíhající okolo jiných a viděl bys slunce krávynula molekulami určitých center. No potom by měl být takovej učenec, který hodně ví, ale rozumí i normálním lidem a tak nějak vede toho svýho žáka Ramteho a vlastně mu vysvětluje minulost a životní moudrost a vlastně takový nějaký nadhled a pohled na život. A řekl bych, že je hodně starý. Hledám teď odpověď, co sama nevím. Rozum či srdce, kdo radu mi dá. Jedno pro druhý se ztrácí, to už dneska sama víš. Čas je to, co lidi vídají, nikdy ho zpátky nevrátíš. Silný jsem jak velký slon, co železné dámy ohývá. Pidos. Proč Pidos? Pidos prostě, protože je to tak napsané, tak jsem Pidos, no. Kolik toho alkoholu ty tam prosím tě vypiješ za celou hru? No, zhruba 20 panáků. 20 panáků čeho? Tak to záleží. Tak je to teda rum. Nalívá si kapitán Morgan? Naleva jsem Morgan, ovšem většinou to bývá čaj, jo. Tak já už jsem teďka v pohodě, já jsem měla trému ráno, už je to dobrý. A čím to, že už ta tréma není? Čím to je? Dopingem. Tady dopingem to je, že já se prostě nalívám už od rána, už to je dobrý. Já mám takovou trému, že mi z toho strašně špatně. A jak to budete řešit v tuhle chvíli? Nebudu to řešit vůbec nijak. Doufám, že na záchodě je toaletní papír. Důležitá role na scéně. Jaká to je? Číňan asi. Jak dlouho a kde se zučila čínsky? No, když jsem se počula čínský film, aby jsem se vůbec naučila čínsky, tak asi tak 2 dny. Dobře, a teď mi řekni, mě strašně zajímá, co tam vlastně říkáš v té čínštině. Přelož mi to do češtiny. No, do češtiny prostě já se představím a řeknu, že jsem ten, že jsem syn starého Hoa. A potom on to vlastně Karel všechno potom přeloží. Tak to je super, že to víš česky a teď mi to řekni čínsky. Han čang, tan tin ton tan chan tan ho. Když se podíváte tady na tu skupinu těch lidí, na tu výbornou atmosféru, tak to rozhodně má něco do sebe. To je to, co vlastně po tom celém dnu v práci nás dohání k tomu, že sedneme do auta a ještě hodinu v trafiku se potácíme sem do obecního domu na 3hodinovou zkoušku 2krát týdně. Začínáme, jak dobře se posadíte, kde? Počkej, vy tady vám jenom já. Tak ho vytáhni!
Budu tady věštit, sobě. Z ruky ne. Sobě. Co Z ruky ne. Tobě, ona říkala tobě. Vím. Takže chci říct, že režisér to tady má pěkně pod kontrolu a dává vám... No, tak určitě a má několik asistentů, kteří jsou neméně tak dobří. Kteří to jsou? No, ona tady není, takže já když tady není ta osoba, tak já ji nebudu pomlouvat. Tak stačí popsat. Ne. No, dál jí takový divný jméno, Alkeber nebo tak nějak. Osobo, jak to, že jste tady tak důležitá? Tak já bych se ještě rád zeptal, jak to funguje vzadu. Kdo je tady šéf? No, tuto funkci jsem získal, nebo byl jsem určen tady na tuto funkci já, ale jinak jako nikdo tam není boss, všichni pracujeme na svým, každý víme, co máme dělat, takže myslím, že to všechno dopadne dobře. Máme spojení jak se zvukem, se světlama, tak asi to dopadne, ne asi, ale musí to dopadnout dobře. Já vím, tak podívej se. Má to vydané už to. Jak je to tam? No, to už jsem říkal. Já myslím, že to je jako fofr, protože každý z nás pracuje jako všichni a prostě přijedeš sem a děláš kulisy, tohle podržíš, přitlučeš, zatlučeš a pak ho rychle na scénu, ale já si myslím, že to je super. Není to takový, že by prostě přišel někdo a hned hrál, musíme všichni všechno dělat, ale baví nás to, si myslím. Já myslím hlavně tady ten sál, venku je zima. Zahříváš se teda? Alkohol to nebude, to přijde až později, ale tam nahoře na těch prknech je větší teplo než při zemi, si myslím. Já mám budu mít dvojčata. Dáš, pojď. Karel! OK, tak ať jsou zdraví, ať jsou všichni zdraví. Díky. Teď si tam máme asi dát tempo.